Jsme hrdí, že náš projekt inspiroval některé studenty ke zpracování svých bakalářských a diplomových prací na téma problematiky průjezdnosti integrovaného záchranného systému. Jedním ze studentů je i Jiří Zeithelma, který dokončuje magisterské studium na fakultě biomedicínského inženýrství při ČVUT. Jirko, řekneš nám, čím se zabýval ve své diplomové práci? Mým cílem bylo zkonstruovat zařízení na měření průjezdnosti vozidel integrovaného záchranného systému v husté městské zástavbě. A z čeho se skládá? Základem je mini počítač Arduino, který obsluhuje dva ultrazvukové dálkoměry, které jsou namířeny od sebe a připevněny pomocí těchto přísavek na jakékoliv průzkumné vozidlo a měří vzdálenost mezi vozidly po stranách ulice. Než půjdeme vyzkoušet tvůj dálkoměr do terénu, jak tě vůbec to téma napadlo? Já pracuji na pražské záchranné službě, občas řídím sanitu a občas míváme i problémy s průjezdností my sami jako záchranka a máme místa, kde by si myslíme, že by hasiči vůbec neprojeli. Tak se pojďme projet. Vrátili jsme se z terénu, kde jsme si pomocí dálkoměru naměřili data a co se děje s nimi dál. Dál se děje to, že velkému počítači připojím mini počítač Raspberry, který mi sbíral všechny data i z těch dálkoměrů a z GPSky. Vytvoří mi excelovskou tabulku, kterou já několika úpravama vytvořím algoritmus, kterým můžu vykreslovat mapu v speciálním programu AutoCAD. Kolik to tak zabere času? Samotné měření na sídlišti Velká Ohrada zabralo asi půl hodiny. Vývoj toho zařízení a algoritmu pro převod do toho programu trval několik dnů a teď jsem schopný z dat, který mám, ukázat tu výslednou mapu během 5 minut. Jirkův nápad má velký potenciál pro praktické využití, například k rychlé analýze průjezdnosti na sídlišti. Zajímá nás váš názor na Jirkův bezkontaktní dálkoměr. Myslíte si, že by se využil u vás v obci? Napište nám do komentářů.